třeba super věc, že můžu napsat do ChatGPT prompt, teď se hlásím o práci tady prostě takovou a takovou v takovéhle firmě, chovej se jako simulátor, chovej se jako rekruter v té firmě a ptej se mě na jednu otázku po druhé. Moje první věta je dobrý den. A teď GPT bude pokračovat. Dobrý den. Jo, jak se máte? Teď ty něco řekneš. Teď on ti řekne, tak se tady posaďte a co je vaše minulá pracovní zkušenost. Jo, a budete normálně si vytvoříš simulátor toho, jak jdeš na pracovní pohovor a můžeš si to vlastně takhle jako na nečisto vyzkoušet. A ten simulátor si v uvozovkách jako předprogramuješ, jak se má chovat. Ty mu můžeš třeba říct, ať je jako drsnej, prostě ať pokládá těžké otázky, jo, a takže se můžeš takhle jakoby naladit. To samý ty z pohledu rekrutera můžeš udělat, jakože zase to nepotřebuješ, ale chceš si třeba nasimulovat jako nějaký pohovor s nějakým kandidátem, anebo nasimulovat pohovor třeba s obtížným hiring manažerem, který má jako velmi vysoké požadavky třeba na kandidáta. Jo, a teď tam zazní třeba otázky, které by tě jen tak jako z fleku nenapadly a ty se na ně vlastně takhle jako můžeš připravit.